pro mě velkou radostí, pro vás určitě taky, když to sledujete tradičně, každý rok, nejen, že ty děti rostou do té výšky, že jo? Pro Josefa už nemáme i stojan, to je nejvyšší stojan, co máme, ale kromě toho rostou s nimi i ty výkony. A kdo tady chodí pravidelně, tak to určitě sledujete, máte radost společně s námi a samozřejmě taky nám rostou nové talenty, takže to nás strašně moc těší taky a děkujeme i vám, rodičům, že nás podporujete, že podporujete své děti, aby jim to tak krásně šlo.